Krásné ráno, hezké odpoledne, anebo také dobrý večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, mí drazí Slované. Záleží na tom, kdy si zapnete pořád ještě statisticky nejoblíbenější pořad, co týden dal. Jak správně píšete, ty týdny nám více berou, než dávají, a tento týden nebyl výjimkou, viď, Artíku. Ale zase, přátelé, musím říct, že nám tento týden dal další poučení o tom, že je třeba mít se na pozoru a nestratit ostražitost. To je dost důležitá věc. A hned začnu tím tématem, které skutečně považuji za nejdůležitější za uplynulý týden. A jsou to dvě spojená témata a je to u nás. Je to vystoupení bývalého šéfa vojenské policie, plukovníka Foltýna v záloze, který teda je hlava pomazaná a dostal z hůry to, že může zastupovat vládu České republiky, co se týče strategické, nebo chcete-li krizové komunikace s námi, dezoláty. To jsem pochopil hned po pár jeho vystoupeních, že tenhle ten člověk je absolutně nekompetentní, co se týče této práce. A to, že to byl dobrý voják a možná i dobrý velitel, jak dostávám některé zprávy, to se nevylučuje, přátelé. Ale to neznamená, že budete vynikající nebo alespoň průměrný v jiných věcech. Jak vidíme, tak tohle je jasný příklad toho, jak nemá vypadat strategická komunikace. A tady si troufám tvrdit, že o té komunikaci něco vím. A není možné takovýmhle způsobem mluvit s lidmi, před lidmi, kde mě natáčí televize, a hovořit tam o části obyvatel takovým způsobem, jako to nazval právě Foltýn, a to je sviněmi. Já to budu citovat, takže omlouvám se za tento výraz, ale pro něj jsou dezoláti, putinošmejdi, tak jak oni nás nazývají. To znamená lidé, kteří si nenechají jen tak něco nakukat tím mainstreamem a nemají v hlavě trichtýř z České televize nebo z rozhlasu a tak dále, čest výjimkám, tak to je opravdu děsivé. A je to děsivé zjištění, protože to, co předvedl skutečně na tom posledním setkání, tak to tomu opravdu dal korunu. A teď já jsem očekával, protože on tam zastupuje vládu České republiky, to znamená, že Pietr Fialenko jako jeho nadřízený, protože on jiného nadřízeného nemá, tak mu asi dává nějaké noty. Přece si tohle nemůže dovolit bez toho, aby to měl posvěcené a měl požehnání od nejvyššího. No a pokud ano, tak by teda s tím ten nejvyšší měl něco dělat. Jo, pokud to je z jeho hlavy a nemá na to žádné požehnání, tak to je na vyhazov okamžitý. Prostě nikdo z vlády, z představitelů, volených i nevolených, si nemůže dovolit dehonestovat jakoukoliv část obyvatelstva. Já si troufám tvrdit, že tam splnil několik trestních paragrafů a už se k tomu vyjadřují renomovaní advokáti a je třeba s tím něco dělat, protože není přece možné nechat se tady urážet takovýmhle člověkem a aktivně s tím bojovat. To nejděsivější z toho všeho je, jak on tam popisoval ty příkopy, že musí být ještě hlubší a že v podstatě s takovými lidmi, jako jsme my tady například ve čtvrtém odboji, se vůbec nemá nikdo oficiálně bavit. A to teda musím říct, přátelé, že to mě jako úplně dostalo, protože to jsem měl takové neúplně příjemné deja vu z knih, na které tady koukám a které jsem přečetl, a i ty mnohé jiné knihy, které se mi už ani nevejdou do knihovny, protože to je takový vánek 30. let, jako, ale smrdutý, jo? Z toho západu právě, z Německa, z Třetí říše. A tam taky
byl rakouský malíř, který 30. ledna roku 1933 byl Hindenburgem jmenován říšským kancléřem a taky si mysleli ty ostatní konzervativci, že ho zvládnou jako von Papen a spol. No a tenhle ten člověk se obklopil lidmi, jako je například Hermann Göring, a Hermann Göring nelenil a okamžitě zavedl speciální policii gestapo. A následně, protože on ještě byl navíc jakoby pruským premiérem, když to tak úplně zjednoduším, měl na starosti celé Prusko a zároveň tam byl nejvyšším policejním šéfem, tak si udělal Geheimestatpolizei, státní policii, a ta postupně schlamstla tu běžnou agendu, protože tam to bylo potom rozdělené na ORPO a tak dále, ale oni měli naprosto neomezené pravomoce. A tím se volně dostávám k tomu, co považuji za velmi nebezpečné, a to je ta změna zákona ve vojenské policii, která byla na vládě a má jít do poslanecké sněmovny, a pokud se to stihne do konce roku, tak ta účinnost bude od poloviny roku 2025, pokud se nemýlím. Potom zasedala ministryně války. A teď si to, přátelé, jenom jako spojte, jo? Protože tohle jsou spojené nádoby. To znamená, vojenská policie, pokud to projde, bude moci vniknout na váš pozemek, když bude mít podezření, že tam je trestní čin. Takže si můžou přijít klidně pro mě, když tam budu natáčet, když se budou myslet, že se dopouštím trestného činu. Samozřejmě já to přeháním, ale jako v těch 30. letech si taky mysleli, jako že to bude v pohodě. Jo? A pak to dopadlo, jak to dopadlo. No a já se k tomu ještě vrátím. Každopádně to je jako jedna z pravomocí. Další pravomoc je ta, že budou moci zlétnout jejich drony a sledovat civilní drony, a v případě, že se ten civilní dron, který dneska už prakticky nemůže zlétnout vůbec, protože ta běžná licence, kterou mám třeba já, tak ta dřív stačila na všechno, dneska nestačí už vůbec na nic. A v podstatě musíte mít povolení kde koho a tak dále. Je to velice složitá záležitost, je to na samostatné téma. Tak vám to budu moci zabavit, tak to mě taky dostalo úplně. Takže jinými slovy to beru tak, že mě budou moci na mém pozemku sledovat vojenské drony. Super. Pak je tam další, že budou moci zabavovat řidičské průkazy. Pak se jim nebudete líbit někde, no, tak vám vemou řidičský průkaz například. Takže jenom čekám, kdy tam ještě bude technická na další tyhle ty záležitosti, a já vůbec jako nemám strach o ty samotné vykonavatele, ty vojenské policisty, protože já jako jich spoustu znám, mám tam jednoho velice dobrého kamaráda a to jsou super chlapi, jo, který to mají v hlavě v pořádku. No jo, ale to měli v těch 30. letech ti policisté taky. Jenomže je to kolečko v tom soukolí. Je to malé kolečko, větší kolečko, ještě větší, největší kolo, rakouský malíř, Göring, následně Himmler, Reinhard Heydrich, Miller, jo? Rozumíme si, přátelé, Arthur Nebe, jo? A takhle to jde, až se to dostane k tomu běžnému policistovi. A já z toho opravdu mám obavu. Někdo si třeba řekne, to je blázen. Ne. To je přesně ta salámová metoda, přátelé. A já se opravdu obávám, že nás něco takového může potkat. To znamená, tyto dvě záležitosti já spojuji a považuji to za vůbec jednu z nejhorších věcí, co se ten týden stalo u nás, a taky jednu z nejpodstatnějších věcí, protože tohle opravdu, jako co bude pro nás stavět tábory? Nejdřív teda koncentrační tábor. V 30. letech byl první koncentrační tábor 3 měsíce po uchopení moci, necelé 3 měsíce po uchopení moci, a bylo to v Dachau. To měl na starosti tehdy Gruppenführer Theodor Eicke, nebo on byl ještě možná Standartenführer v té době, plukovník. To není podstatné. Podstatné je to, že tam taky zatýkali ty nepohodlné. Potom výnos Nacht und Nebel, noc a mlha, k vám mohl kdokoliv trhnout, kdykoliv. Dali vás do ochranné vazby, tomu říkali, to jako, že vlastně vás chránili, jo, přitom to bylo samozřejmě úplně jinak. Nebylo to časově omezené, jako dneska máte vazbu časově omezenou, myslím si, že ta nejdelší vazba, ještě někdo doplňte, je 72 hodin, déle to nejde. A CPZ, myslím, 24. A taková ta krátkodobá teda, jinak musíte mít souhlas soudu. Ale, jak říkám, napište mi to někdo, kdo se v tom rozdílu do mě vyzná, tady neplácám nějaký kraviny, ale vidíte ten rozdíl, jo? Prostě potřebujete k tomu nějakého soudce a tak dále. No a tady jste nepotřeboval nikoho. Jo? A následně z těch koncentračních táborů se začaly tvořit pracovní tábory, třetí kategorie, jako třeba v Mauthausenu.
To znamená, tam jste dostali razítko návrat nežádoucí, takže vás udrželi k smrti, doslova do písmeně, kamenolomu. No a to už je jenom krůček k vyhlazovacím táborům, jako bylo operace Reinhardt, Treblinka, Sobibor, Chelmno, Belžec, Majdanek a tak. Březinka. No a jsme tam, přátelé. Že vám to přijde fantastní. Někdo se tomu možná i zasměje. Řekne si, ten už se úplně zbláznil, ten vajíčko. Jo? Kde pak, přátelé? Já se to opravdu hodně bojím, protože čtu ty knihy a tam to bylo taky tak. Řeknu úplně jednoduchou věc. Každé takové společnosti musel být někdo, kdo pro vás přišel domů, tam vás zatkli, musel být někdo, kdo vás odvedl do auta, musel tam být řidič v tom autě, no pak vás odvedli na to nádraží, odvezli, tam musel být někdo, kdo vás převzal, že? Nahnal vás do těch hitláků, to musel někdo řídit, ký mašinfíra a podobně, eskorta, a už vás vezli do koncentračního tábora, tam musel být na rampě někdo, kdo vás převzal, je to tak? Následně vás museli oholit, vydesinfikovat, vytrhat zlaté zuby případně, zpracovat vlasy, tak to v mém případě takhle dá chlupy možná z nosu nebo ze zadku. A pak jste šli do komory. To má zavřeli, nahoru to musel někdo nasypat, ten cyklon B, nebo musel zapnout ten motor dýzlový, ne? Tak co, přátelé, myslíte si, že to fakt není možný, že se to nemůže stát znova? Já teda bych byl velmi opatrný v tomhletom. To znamená, tohle je věc, která mě opravdu naprosto děsí a varuji před tím, protože zatímco jsme zvyklí z Afriky, z Jižní Ameriky, že tam ten vojenský převrat, to je normální věc, že jo, vojenská chunta, tak u nás už máme armádního generála prezidentem, na vládě máme člověka plukovníka. Já jenom čekám, kdy bude premiér, ještě taky voják, ne? Nebo premiérka, vojanda. A předseda poslanecké sněmovny, taky voják. No, a máte 4 ústavní činitele. A je to. To je jednoduchý. A taky si mysleli lidi, že to nejde. No, takže já bych byl velice opatrný, přátelé. Tak mi napište, jak tady to vidíte vy, jestli blouzním, a nebo naopak vám to přijde, že to může se stát takováhle záležitost. Tak, další věc důležitá, teď se teda podíváme kousek za hranice směrem na východ a to obrovské překvapení, když teda údajně nejdřív pluk, pak brigáda, nakonec z toho vylezly 3 brigády, říkali 1000 mužů, no nevím, to tomu moc neodpovídá, ten počet je asi vyšší, nechtějí to nějak moc prozradit, každopádně vpád části ukrajinského vojska do Ruské federace, konkrétně Kurská oblast, tak to je taky takový deja vu. A vemte si, přátelé, že si zrovna Mírnik Stýrnix vyberou oblast, kudy nám do Evropy, viď, Artičku, proudí plyn. To je náhoda, co? Zrovna oblast, která není krytá nějak moc, kde se nevede fronta v podstatě, to jako vemte si, já to úplně dám jednoduché přirovnání. Ta fronta ze strany na Ukrajinu je v podstatě teď koncedník. Jo? Rusové postupují. Jestli jsou tam nebo nejsou obrovské ztráty, já nemůžu posoudit, neviděl jsem to, každý tvrdí něco jiného, ale umírají tam lidé. Mně to vadí. Mně to vadí, že tam umírají Rusové, vadí mi, že tam umírají Ukrajinci. Jo? Vadí mi to. Asi jsem divnej, ale prostě mi to vadí. A dost teda. A ne, že by byl nějaký přehnaný pacifista, ale prostě myslím si, že se ty věci dají řešit jinak. V 21. století bych předpokládal, že se to řeší u kulatého stolu, nebo se to řeší penězi, v trošku jako kultivovaně. Jo? Ne, tady vidíme, že to nejde. Z mnoha důvodů, které si tady říkáme už 2,5 roku. A teď, jo. To je jako, kdybyste měli cedník, a teď jste si tam dali ty těstoviny, jo, a vedle
jste si ty těstoviny začali šahat horkou rukou přímo do té vody, místo abyste to vzali přes ten cedník. Tak to je, já vím, že to je primitivní, možná někdo si řekne, že i blboučké, já to beru, ale takhle to je. To znamená, místo toho, aby zpevnili frontu, oni nemají vojáky, oni nahánějí ty budoucí brance všude možně a nemožně. Zastupitelské úřady po celém světě přestali vydávat absolutně pasy, víza, všechno, jo, aby museli se vrátit zpátky, a oni jak rádi cestují, tak mají smůlu, navíc se na to nebudete moc nic vybrat a tak dále. Je to dost komplikovaná věc, takže úplně přestali plnit tu roli zastupitelských úřadů. Vůbec nechápu, proč se proti tomu někdo neozve, ale dobrá. No a já je chápu, oni potřebují prostě nové brance. Tady se zakládají legie, všude možně. V Polsku se zakládá Polsko, Estonsko, Lotyšsko, Litevská legie, tak to mám taky deja vu, jako z roku 1942-43 hlavně. No a to je v pohodě. Tam se hlásí různí lidé, ne zrovna jenom Ukrajinci teda, jo, a tvrdí se, do těch legií jdou desítky tisíc lidí, jo, tak oni jeden den řeknou, že do těch legií jdou desítky tisíc lidí, my tady taky budeme dělat legii, přátelé, jo, potom, co jsme tady měli návštěvu. Jaký jako výborný. Tak, akurofašistickou, to je strašný. A oni teď nám jako v televizi a všude říkají, já teda na televizi nekoukám, takže to vidím v mainstreamových novinách, že nejsou ty branci prostě. Nejsou. Násilím je odvádějí od obchodu, už tam zaplatí kartou, bum, už tam na ně vlítnou a tak dále. Jo, takže jenom abychom jako věděli, jak to funguje. Takže nemají lidi, ale zaútočí na Ruskou federaci v místě, kde to není krytý. Tak. A ještě tam teče plyn, jako pro nás tam teče plyn. Jsme ještě minulý rok touto dobou brali 58% touto cestou plyn z Ruska, jo? Jenom bychom si to řekli na rovinu, jak to je. A já na náhody nevěřím, přátelé. To znamená, já v tom vidím jasný záměr, stejně jako utáhnutí těch kohoutů Slovákům a Maďarům, což tady připomínám v podstatě už teď každý týden, protože to pořád jako graduje. Teď se zase tvrdí, že to uzavřeli Rusové, že to uzavřel Lukoil a tak dále, což teda úplně mně přijde naprosto absurdní, ale dobře, to je poslední ta zpráva o tomhle. A zrovna tady v tom místě, teda, kde teče ten plyn, tak tam se jako zaútočí, no, aby se to odstavilo úplně, aby to bylo na nule. Jo. Tak jako nevím, přátelé, mně to tak přijde, jako umírající kobyla nejvíc kopé. Před tou smrtí člověk trošku nabere jako sílu, malinko se jako zlepší a přijde mi to jako taková křeč. A nemyslím si, že to byl dobrý nápad teda, v žádném případě. Jo? A do toho samozřejmě už začínají do toho podprahově chodit ty články, všimněte si, a teď si budete myslet, že jsem se úplně zbláznil, o bratrech Mašínech a Paumerovi. Jenom za tento týden bylo 5 článků hlavních. V hlavních zprávách. Jo? Na Seznamu například. To je výborná taková diverzní akce. Že to je potřeba. A tak. Já nevěřím fakt, přátelé, na to, že tohle to je náhodně. Nic se neděje náhodně. To je podprahové podsouvání nám, abychom říkali, jo, jo, jo. To. A ona stokrát opakovaná lež se stává pravdou, jak říkával doktor Goebbels. Takže tohle já vidím jako veliký, veliký problém a nemyslím si, že se tím Ukrajinci nějak zvlášť pomohli, že oni tam řvali na tom videu, jako já to nesnáším ten slogan úplně, takže to tady nebudu opakovat, ale mně to teda přijde jako naprosté zoufalství. A na druhou stranu naprosto je chápu, protože vemte si, že teda dostanou zbraně, třeba ze Spojených států amerických, dostanou rakety středního doletu, 300 až 500 kilometrů, a oni jim řeknou, že s nima nesmí střílet na Rusko. No, tak to je zvláštní, ne? To zase jako, jo, tak dostanou ty rakety, které jsou k tomu určené, a teď to jako nesmí používat, a teď se nad tím přizavírají jako oči, a teď jako já to vůbec nechápu prostě. Pro mě je tohle to naprosto nepochopitelná věc. Protože jestliže teda dostanou rakety, no tak je používám, ne? Proč to ten Západ dělá? Je to taková hra. Mně to přijde, ale blbá hra, protože tam umírají lidé. A odnese to nakonec stejně Ukrajina. Četl jsem článek, já to ještě budu rozvádět dneska, se podívejte na Kidy v bunkru, tam budu některé ty věci rozvádět dost, zrovna tady u toho článku, jako jsem to udělal ve večerních zprávách včera. A mně tohle to přijde úplně
jako neskutečný. Jo? Protože vemte si, že my se tady tváříme, že teda bojujeme za ten lepší západ a že teda těm Ukrajincům musíme všechno dát. A pak oni dostanou omezení, že ty zbraně nemůžou používat někde jinde. Ne? Tak jako, taky se do toho dokážu vžít. Jo? A nefandím tomu v žádném případě, tak to každý, kdo mě sleduje dlouhodobě, tak ví, že vůbec tomu nefandím v žádné válce. Ale je to divné. A oni to začínají přirovnávat k tomu, co se děje v Izraeli. K tomu volně přejdeme. Jo? Opět ta situace. Prostě údajně se nachází pár teroristů v základní škole. Izraelci vybombardují tu školu, zabijí tam 300 nevinných dětí, ale s nimi zabijí ty údajné teroristy, dva nebo tři. A tak je skoro každý týden takováhle zpráva. A opravdu, jak už se ozývají všechny možné lidskoprávní organizace, že to už jako takhle fakt jako není možné. A jak je jako to, že ten Západ tamto trpí a je to v pohodě, jo, protože považuje, a teď já řeknu Palestince, ale to je špatný, on vlastně jako by Palestinec neexistuje. Jo. Takže Araby v pásmu Gazy a na západním břehu Jordánu se k ním chovají úplně stejně jako ty Izraelci, to znamená považují za méně cené. Oni nemají chudáci jako národnost v podstatě, jo? To si řekněme na rovinu. Oni nemají pas, oni mají buď to jordánský pas, nebo mají izraelský pas a tak dále. Jo? A teda pardon, egyptský, ne izraelský. Izraelský má těch 20% Arabů, co žije, nebo mají původně arabskou národnost, ale vyznávají judaismus a mají i zastoupení v Knesetu. Ale to je přece šílený, ne, když se nad tím zamyslíte. A že zrovna Izraelci, Židé, kteří mají tu bytostnou zkušenost těch vyhrazovacích táborů, tak se tam teďkom tím takhle chovají. A když se podíváte nebo se bavíte s běžným Izraelitem nebo sledujete některá ta videa, tak oni to nechtějí, tohleto. Oni ví, že to je špatně. Ale tam je tam část těch ultraortodoxních tak obrovská a roste geometrickou řadou každý rok, protože se rozmnožují šíleným způsobem a nemakají, a tyhle ně musí makat, že největší odliv mozků a mladých lidí na počet obyvatel je bezkonkurenčně v Izraeli. A když se na tady tu věc budeme dívat nekriticky, to znamená, nebudeme to hodnotit, tak někdo si řekne, ano, to je super, prostě to je Izraelci a bomby tam hašte a klidně atomovou bombu, to jsem slyšel mnohokrát. Ale když to potom vidíte na vlastní oči, tak na to změníte názor poměrně dost a je to šokující, třeba pro mě je to do dneska prostě šokující věc. A je to skoro rok, co jsem tam byl, za chvíli to bude rok, v říjnu, a pořád tomu nemůžu věřit, jo. Takže se to snažím pochopit, ale ono to je stejný jako u nás, přátelé. To jsou prostě politici. To nejsou ti lidé. Ti lidé by se normálně běžně domluvili a úplně v pohodě by spolu žili. Jenomže právě díky tomu, že ti politici už neví, co by, jsou naprosto chamtiví a bývají to ti nejhorší z nás v podstatě. Jo? Vemte si Konfucius, ten žil 350 let před naším letopočtem, zhruba 300 let, tak ten už říkal, že jakmile prostě ten kníže si veme vola k sobě, úředníka nějakého, a dá mu tu funkci a on už se třese úplně, tak udělá všechno pro to, aby o tu funkci nepřišel a obklopí se lidma ještě blbějšíma, než je on sám. A to je přesně to, co se děje v té politice. A je úplně jedno, jestli jste v Izraeli, ve Spojených státech amerických, a nebo já nevím, v Číně. Jo. Ale v té Číně tam je vyřeší, tam je zastřelí, ne? To jsme viděli mnohokrát. V tom Rusku tam se taky vyselektují v podstatě. A mně teda osobně přijde, že nejvíc blblý je právě ten lepší západ. Jo. A Izrael, protože teď očekává, to je další zpráva, očekává útok Iránu. Já natáčím, přátelé, v sobotu večer, jo? Takže to mi vždycky píšete, jako jo, to stane ze soboty na neděli v noci a já to tady neříkám. Nemůžu to říkat, protože zase jako Sibyla, přátelé, nejsem, ani Nostradamus, ale mám od Opelku z Prahy křišťálovou kouli, ale tady to nevidím, jo, tak to jenom, kdyby náhodou ten útok byl ze soboty na neděli v noci, tak já natáčím sobotu večer, přetáčím to video. A
čeká se útok z Iránu, dokonce se má k tomu přidat i Irák. Možná proto teďkon tam na tu základnu Spojených států amerických, která tam vůbec nemá co dělat, si řekněme otevřeně, ale to nevadí, to jsou ti správní, to se musí klepat po ramenou. Tak tam byl útok, 5 těžce zraněných vojáků, a to je takový předvoj. No a Spojené státy americké tam poslali další flotilu a teď je tam nějaká fregata a podobně, asi 11-12 lodí. A samozřejmě, a toho se bojím nejvíce, Izrael disponuje jadernými zbraněmi a Irán disponuje také jadernými zbraněmi. A protože tam jsou trošku víc horké hlavy než v Rusku a na Ukrajině nebo ve Spojených státech amerických, tak se malinko obávám toho, že ten konflikt, ten celosvětový konflikt, by mohl vzniknout z tohoto místa. Stejně tak, jako ty malé občanské války, které probíhají a probíhají ve Francii, probíhají ve Velké Británii teďkon, i když to už nám zase vysvětlil ten mainstream, že to tak není, přátelé, jo? To zase jako to je jinak. To jsou pravicoví radikálové, kteří uvěřili dezinformaci v tom South Parku, jo? Nebo South Cirku, nebo aby to správně vyslovil, jo? Mě se to plete, protože tam města jsou podobná, no, Southern, kde ty tři holčičky přišly o život. Jo? Strašný prostě. Ale tady se nám tvrdí pořád, že za to můžeme my, že my jsme vlastně jako je zavřeli do detenčního ústavu, ty lékaře a inženýry z Eritreje. No a oni, jak tam byli ten rok a půl, tak úplně zblbli a pak vylezou ven, tak nemají tam kozu zrovna nebo ovci, tak musí jako zabít holku a tak. A my to máme chápat, tohleto. Jo, to je jako v Německu, utekl teď kon z kina. V kině Eritrejec, který brutálně zavraždil, znásilnil a roštvrtil nějakou holku a prý je schizofrenik a nemůže za to. Jo, to je nějaký Somálec, myslím, že to je. Ano, Somálec, správně bych to říkal. Abych někoho neoznačil špatně. Tak ten byl v kině, normální, ne, chodí do kina. To si nedělám legraci a odtud jim utek. Jo. Takže nezvládli jsme to, přátelé. Wir schaffen das nicht, jako to se nepovedlo vůbec, teda, to si řekněme otevřeně. A ty důsledky, tak ty si tady všichni vyžereme. Bavit se o olympiádě, přátelé, tak to vůbec podle mě nemá ani smysl. To jako nechci s tím ztrácet další čas. Ta boxerka vyhrála, má zlato z Alžírska, super, nádherný. A já se o tom nesmím vyjadřovat, protože mě už kvůli tomu zase zarazili na TikToku a tady mi taky přišla už výstraha, tak to prý nevysvětluju správně. No. Mám na to špatný, nemám ten správný progresivistický pohled, přátelé, na to. Jo? Prostě podle vědy, teďko nové vědy, to je náboženství, tomu budu říkat, tak když máte XY, tak jste stejně žena. Nádherný. To je prostě nádherný. A k tomu víc nemám, co bych jako k tomu dodal. A jestliže sami ty sportovkyně se proti tomu neohradí, tak to nikdo jiný za ně vybojovávat nebude. Tady je takový příklad ve střelbě a tam se s tím poradili. Prostě ty ženský řekly, my nebudeme střílet s chlapem. No. A bylo. Jo, takže prý na to má špatný pohled, ten z té Mezinárodní boxerské asociace a federace. A víte proč, přátelé? Protože je Rus. Tak na to má špatný pohled. Jo? Nemá ten správný západní. No a tady se to taky prohnalo včera. Já mám chlupitej potartuše všude, pardon. Co ty tam se válíš, potvoro chlupata? Tak takový hezký průvod. Barevný, 60 tisíci hlaví. Se prohnal Prahou včera. Nádherný to bylo. Krásný. Fakt, jako super. Musím říct, přátelé, že ura, jdeme dopředu. Jako to bude nádherný s tím lidstvem. Ne, my si nezasloužíme nic jiného, přátelé, než to, co máme. Řeknu to úplně na rovinu a otevřeně, protože trpíme tyhle ty věci a v podstatě s tím nic neděláme. Jo? Takže je to ta typická salámová metoda ukrajování těch koleček. Ono, jako si toho nevšimnete a najednou už to máte, takže
Dneska vyplňujete dotazník a v každém tom dotazníku máte muž, žena a jiné. Už neexistuje dotazník, kde je jenom muž a žena. Všimli jste si toho? Šílený. Na internetu 100%. Jo? Nevím, třeba někde na úřadě ještě pořád mají jako mozek v hlavě, tak to tam takhle není. Jo? No a když jsme do toho úřadu, tak to je poslední věc a to je ta totálně nezvládnutá digitalizace Piráta Bartoše, který, vzpomeňme si, v roce 2019 a 2020 psal divoké tweety na Twitteru tehdy na Andreje Babiše a na to, že ti politici jsou neschopní a že udělají tamhle to, mají odejít a to a demise. A teď, když se to týká jeho, tak se mu od korítka nechce, přátelé. Jo? Takže to jasný, to je prostě neskutečný a já doufám, že ti voliči těch Pirátů jako si to uvědomí, i když no, bych byl asi naivní, asi ne. Asi si to neuvědomí, asi jim to nevadí. A prý se nic nestane. Kdyby prý odešel, tak tomu prý nepomůže, on tomu chce pomoci. Tak se do toho vložil ombudsman, pan Křeček, pan doktor Křeček, tak jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Každopádně tohle je něco šíleného a je to úplně typicky těžkoslovenské, takhle to řeknu. A chtěl bych ještě i o Slovensku něco říci, ale dneska teda to je extrémně dlouhý. To, co předvádějí média, jako SME a Deník N proti vládě Roberta Fica, je už tak průhledné, že tomu přece nikdo normální nemůže věřit. To znamená, ta obrovsky štvavá kampaň, ať je to na medvědy, nebo je to na ministryni kultury, nebo je to na Roberta Fica jako takového, nebo je to na ministra obrany Kaliňáka, nebo je to na pana Eštoka, ministra vnitra, jo, a tak dále, tak já jim fandím a já doufám, že to ustojí, protože máme vzor právě. Jako bratři Slováci a sestry Slovenky nás předehnali, to si řekněme otevřeně, a vystoupili z toho stínu velkého bratra, protože my jsme teď takový ty malí psíci v těch kabelkách. To, jo. To jsme teď my, když to vy jste se pochlapili a já vám to moc přeju a budu věřit, že tady se lidé také probudí, protože pokud ne, přátelé, tak je to konečná, nikoliv Kateřina. Já vám každopádně přeji všem, ať máte krásný zbytek neděle, ať se vám všem moc daří, přátelé. A kdy z bunkru v 15 hodin na viděnou.